Ten, kdo jen trošku pozorně sledoval dění okolo příprav tohohle večera a viděl ony velké billboardy, slibující tváře známých herců a moderátorů, si teďka možná klade otázku, proč se teď díváme na chmelu? Takhle, přátelé, je potřeba vás upozornit na jednu věc. Nic v současné době není rozhodně zadarmo. Pokud chcete mít takhle přenádherná těla, musíte tomu obětovat spoustu úsilí a hlavně času. Průměrně 3 hodiny denně, minimálně. Přesně tak. Prosím, projekci. Daleko zanesl věk onen času vztek. Daleko jeho sen umrý jako stín. Obraz co bílých měst u vody stopen klín. Takť jako zemřelých myšlenka poslední. Tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Kdyby zaviděla, když mu bylo 20. Milovali jsme se i 5krát denně. No. A 10 let na to už jsem si přitom představovala někoho jiného. Mami. Hm? Belmonda nebo jednoho učně, co u nás prodával v Masně. Králíku, nevyběte, chlapi, ty mě sterilizujete.